čau čau. Tak dneska vám chci ukázat další servisní video a tak, jak tady vidíte, tak to bude výměna lanovodu, konkrétně k Mercedesu a konkrétně tohle bude CLKčko, ale stejný vlastně i na Cčko 202. A je to teda lanovod ruční brzdy, takže jdem se mrknout, jak ho vyměnit. Tak, nejdřív se teda řekneme nějaký čísla, takže já jsem pořídil od TRV, jo, což je teda originál, TRV a Lukas, ty jsou vlastně i v prvovýrobě, číslo teda TRVčko má GH1822. Jo, takhle to vypadá, to je jeden konec, který je uvnitř auta a tohle je konec, který je v brzdě. Tak a teď jdeme na samotnou montáž. Tak, další úkol je tyhle ty sedačky zadní celý vyndat. Abyste je odklopili, tak potřebujete vyzrát na jeden fígl. Na každý straně v tomhle místě i na druhý je potřeba zatlačit, dokud vlastně to nepovolí a nevystřelí, jo? Takovýmhle způsobem, takhle, tak, až to vystřelí, protože tadyhle nahoře je mechanismus, který to uvolňuje. A vy, když tady právě zatlačíte, jo, tak se uvolní. Jo, takže to je takový fígl, jak teda ty zadní sedačky, nebo ten zadní sedák, vyndat. Takže na obou stranách tadyhle zatlačit. No, teď to teda můžeme vyndat ven a pokračovat. Tak, další fáze, sundáme teda tadyhle izolaci, co tady byla. No a pak tamhle ve středu máme konzoli, pod kterou máme tu ruční brzdu. Tak, budeme to potřebovat teda tady na ty tři matičky klíč, desítku a dáme to pryč. Tak, jak jsem říkal, potřebujeme teda desítku klíč a všechny ty matky dáme pryč. Tak, potom, co to dáme pryč, tak se nám objeví teda takhle ten mechanismus. A já budu teda konkrétně tuhle stůl vyměňovat. Takže potřebuji ji vyháknout a tamhle ji vyndat ven. Jo. Tadyhle jsme to z toho vyhákli a tadyhle vzadu, tam jsem to vlastně vyrazil ven nebo ulomil, protože to nešlo a tím pádem už to můžeme vlastně vycpat ven. Jo. Takže tady vevnitř máme hotovo a teď můžeme dělat zvenku. Tak, další budeme udělávat tuhle tu druhou stranu. Jo. Tam je šroub, který budete potřebovat na to imbus. A jdeme ho teda vyndat, ten šroubek. Tak, co potřebujeme vyndat, je tadyhle. Jo, takže mám teda rozebranou zadní brzdu kompletně a tuhle tu část teda potřebujeme vyndat ven. Vidíte, že to mám ulomený, takže jsem si s tím trošku hrál a únava materiálu. A jinak teda zadní brzdu bubnovou mám kompletně rozebranou. Jo. Takže sundáte kolo, tadyhle sundáte šroubek imbusem, sundáte z toho celý kotouč a pak rozeberete vnitřek. Jak na to se můžete kouknout v dalším videu o brzdách, budete mít na konci videa odkaz. Tak, teďka jdeme na to. Tak, z druhé strany to vypadá takhle. A tohle je teda ten šroubek, jo, imbusovej. Tak ten potřebujeme vyndat ven. Tak, tadyhle úkola máme vysazeno. A tadyhle, když vlezete pod auto, tak tamhle, jak je filtr paliva, tak nad tím máte vlastně to lanko přichycený. Jo.
skrz tadyhle ještě tady ten kroužek. Tak, když na to posítíme, tak tamhle na konci, jo, tak tam to je, takže takhle to vytáhneme ven. Jo, a bacha, skrz ten kroužek, které to musíme vyndat. No a takhle teda vypadá novej a starý lanovod. Jo, ten starý teda úplně zaseklej nebyl, ale tak jak vidíte, tak už tam taky byly nějaký kusance, takže jo, jde poměrně stěžká. Když vemu tenhle ten, jo, tak ten jde prostě nádherně, jo, takže to je další věc, kdybyste to určitě měli jednu za čas vyměnit. Není ta výměna tak hrozná, když teda víte, jak na to. A ten efekt je určitě značný. Jo, takže doporučuju, tak jak vidíte, tak ten rozdíl je tam veliký, i když se vám to nerozpadne, tak jako mě. Takže určitě doporučuju. Jo, takhle teda vypadá nový versus starý. No a stejným způsobem teda umístíme zpátky ten původní lanovod. Takže nejdřív tam sekneme tu část dovnitř a pak přišroubujeme tu venkovní část. Tak, máme poskládáno, šroub umístěný, tadyhle umístěnou vlastně tu kladku. Ta se skládá tamhle z té části, která se musí odhnout a pak se to musí vrátit zpátky. Jo? Zase mám to ve videu o brzdách, jo? Takže to zase zkoukněte v tom druhém videu. Tady to nebudu teda popisovat. Takže dáme zpátky brzdu a máme hotovo. Takže jo, to je ode mě dneska vše. Zase někdy příště. Určitě sledujte dál, odebírejte, zlížejte, už to znáte. Čau.